ČSSD se rozhodla nepodcenit přípravu a svůj klub rozdělila do skupin. Třetina se střídala za řečnickým pultem a další odpočívali. A myslím si, že i v příštích dnech to tak bude, že tady budete potkávat poslance, kteří půjdou do práce a poslance, kteří si půjdou na chvilku odpočnout po tom maratonu diskuzních příspěvků. Sociální demokrat Michal Hašek hájil postup své strany tím, že jde o akt zoufalství. V této situaci je zřejmě jediným zájmem vlády sebrat lidem ještě víc peněz a promiňte mi ten výraz, ještě víc jim vzít u huby. Jinak to vyjádřit, dámy a pánové, bohužel neumím.